Aleš Opatrný dokonal bezchybnou jízdou úspěch českého týmu v prvním kole Poháru národů v rámci mítinku CSIO v pražské Velké Kuchli. Nejprve samozřejmě veliká gratulace. Po prvním kole jeden jediný trestný bod. Kdybychom se takhle bavili před prvním kolem, věřili bychom tomu? Tak kdybychom měli třeba po prvním kole pět trestných, tak bych řekl, jako, že možná jo, ale tohle je prostě skvělý, ale momentálně máme fakt skvělý koně, dobrý jezdce, takže dneska se už můžeme, nebo podle mě se rovnáme s těma vyspělejšíma zeměma, takže jsem na to strašně rád. Vaše jízda vypadala velmi snadná, je to zdání? Ne, gentleman fakt dneska skákal dobře, včera jsem ho pošetřil, protože jsem věděl, že dneska bude takovýhle horko. Tady na tom kolbišti, on už byl letos třikrát nebo čtyřikrát, takže to tady perfektně zná. A ještě bych chtěl zmínit velké díky Czech Equestrian týmu, který nám vlastně tohle i tu olympijskou kvalifikaci, kterou nám umožnil tady si splnit. A že se nám to povede všem čtyřem jezdcům, hnedka na poprví. Je prostě něco krásného. To je fantazie. Já se ještě vrátím na chviličku do arény v trojskoku, přeci jenom na Bčku. Tam lehký atak bariéry byl, trošku nám zatrnulo, upřímně. Tak určitě, myslím si, že to byl jediný skok, kterýho se dotknul, skákal dobře. Já jsem totiž podle mě ho nechytnul úplně ideálně tady tu osmičku, malinko mi za ní zapad. I když to nebyl jenom můj, myslím si, že tam zapadlo víc koní těsně a při prohlídce jsme si mysleli, že těch šest bude krátkých a nakonec díky tomu, že ty koně tam zapadly, tak těch šest bylo dostatečně dlouhých a gentleman třeba ještě nemá tolik cvalů jako třeba Varnes nebo jako Centolano, takže těch šest jsem tam měl trošku dlouhých a z toho si myslím, že přišel ten dotek, protože jsem do té kombinace vjel trošku rychlejš, než bylo pro mě naplánováno. Vy jste nejen finishmanem českého týmu, ale takovým tím tahounem, takovou tou vůči silou celého českého kvarteta, takže pojďme od začátku. Kamil Opoušek s velkým sebezapřením, jeden trestný bod. Ne, tak super, Kamil to odjezdil prostě skvěle, to už jsem zmiňoval tady v nějakých rozhovorech předtím. Kamil je prostě pilot, na kterého se člověk může spolehnout. Samozřejmě dneska má trošku handicap, protože má prasklý sval na stehně, takže ani se mu nevytknul ten jeden za čas. Jaké bylo rozhodování na poslední chvíli, jestli půjde tedy Kamil, a nebo jestli půjde Emma? Přesně tak, už to bylo skoro tak, že Emma bude startovat. Dokonce i stáhla vlastně koně z té předchozí soutěže, ale Kamil se na poslední chvíli dal nějak dokupy, no a teď hlavně musíme doufat, aby i když to první kolo zvládnul, tak hlavně aby zvládnul ještě, to druhý. No. Druhá série, Anna Kellnerová. Tak Anička tam měla dneska skvělou jízdu, smolná chyba na předposledním skoku, tam přišla trošku blíž, hnedka vyšla z parkouru, hnedka to sama věděla, ale catch me dneska skákala opravdu, opravdu skvěle a Anička dneska fakt jezdila pěkně živě, nikde neváhala, odezdila to prostě tak, jak to odezdila. Ondřej Zvára, Centolano, třetí jízda, nula v čase. Přesně tak, já jsem tam trošku stál, malinko jsem měl obavu, že by ten jeden trestný bod za chybu přijít mohl, ale Ondra to měl naštěstí bezvadně vypočítaný a vyšlo mu to, že šel tu nulu a Centolano je prostě zkušený, Ondra už ho zná, myslím si, že asi 11 let, nebo možná dokonce i 12, takže to už je sehraná dvojce a Centolano, musím říct, že je teď v lepší formě, než třeba, když si na něj vzpomenu třeba 3 roky zpátky, takže myslím si, že, nebo to i ukázali výsledky, že jsme dneska zvolili ty správné jezdce a koně. Čtvrtá série, vaše noto jsme už zmínili, takže každopádně velká gratulace a hodně štěstí do druhého kola. Přesně tak, ještě to je dlouhá cesta, ještě potřebujeme 3 kvalitní výsledky a doufujeme, že se popereme o ty přední pozice. Držíme palce. Moc krajku.